Tuto reportáž vám přináší eFutsal.cz. Petře, já jsem se chtěl zeptat, v jaké fázi se v aktuální době nacházejí futsalisté Satanu Kladno? Tak my jsme, dá se říct, jako v půlce přípravy po odehraných dvou zápasech. Teď dneska odehráme třetí zápas a ještě nás čekají dva přípravné zápasy s tím, že máme Teplice a potom máme Fazole Česká Lípa těsně před ligou, takže v půlce. Fanoušci se museli všimnout, že ve vašem kádru dochází k některým hráčským změnám. Můžeš nám je aspoň ve stručnosti přiblížit? No, tak změnám, my jsme sáhli k osvědčeným hráčům, co byl pro nás minulou sezónu Chrobák s Ficlem, tak bychom chtěli, aby u nás dál hostovali, to jsou dva. Petr Šnídl, ten tady taky hrál, takže ten by pro nás byl taky důležitý a jediná posila, která je v jednání, tak je Petr Junek z Bohemky. Tam to vypadá nadějně, že by se do kladenského dresu mohl vrátit? Tam to myslím vypadá nadějně, záleží, jak se domluví vedení Bohemians a vedení Kladna. A ještě teda gólman Konečný, s tím teda počítáme díky hlasu, že nám ho pustí na hostování. Ty jsi zmiňoval zápasy, které vás čekají, ale co čeká hráče dál? Jak intenzivní budou tréninky a co na hráče chystáš na nich? No, tak my se spíš zaměřujeme na ty futsalové věci tady v hale, protože všichni chodí fakt poctivě trénovat na ten velký fotbal, takže tréninky máme večer od sedmi do osmi, někdy dvakrát týdně, někdy i třikrát týdně, třeba příští týden máme vlastně třikrát týdně a spíš děláme futsalové věci, ale samozřejmě i děláme ty věci do haly, jako jsou sprinty, změna pohybu a takovéhle věci, to se prostě musí dělat, protože na velkém fotbale tohle se nedělá.